Dobrý večer. Právě začínají rychlé naše zprávy. Vítejte u nich. Poslanci se sejdou kvůli snaze opozice o mimořádnou schůzi nazvanou Organizovaný zločin hnutí STAN. Jedním z obviněných v korupční kauze v Praze je exnáměstek pražského primátora za STAN Petr Hlubuček. Kvůli kontaktům s obviněným podnikatelem Michalem Redlem na post ministra školství rezignoval bývalý šéf STAN, zakladatel hnutí Petr Gazdík. Krajský soud poslal na 11 let do vězení muže, který podle obžaloby loni na frekventovaném místě v Brně pobodal cizí ženu. Útočník svého činu přímo v soudní síni litoval. Doživotí bez možnosti předčasného propuštění ve středu uložil francouzský soud teroristovi Salahu Abdeslamovi. Ten je jako jediný ze strůjců pařížských útoků z 13. listopadu 2015 stále naživu. Z terorismu soud kromě něj dříve uznal vinným také dalších 18 obžalovaných. Při atentátech na hudební klub Bataclan a další místa zemřelo 130 lidí. Odsouzení mají 10 dnů na odvolání. Německý soud v úterý uložil 5letý trest vězení 101letému muži za to, že jako dozorce v nacistickém koncentračním táboře napomáhal k vraždám více než 3500 vězňů. Jde zřejmě o jeden z posledních procesů, které Německo s pomocníky nacistického režimu 77 let po druhé světové válce vede. Soudní dohru má loňská svatební hostina v Mokrouších na Plzeňsku, po které skončil ženich z Rumunska v nemocnici s rozlámaným nosem, zlomenou kostí u oka a vyraženými zuby. Jeho dvěma krajanům nepozvaným na hostinu, kteří v noci dorazili k restauraci a před ní podle obžaloby novomanžela skopali a zbyli, hrozí na těžké ublížení na zdraví a výtržnictví až 10 let vězení. A to je pro dnešek vše. Děkuji, že jste se dívali a budeme se na vás těšit opět zítra. Na viděnou.